Thank you very much. I hope you can hear me well. Mnohokrát děkuji, doufám, že mě dobře slyšíte, dámy a pánové, vážení kolegové. Nejprve bych chtěl poděkovat organizátorům za pozvání na tuto konferenci. Je mi ctí, že se s vámi mohu podělit o své myšlenky a účastnit se našich diskusí. Týden poté, co jsem odeslal svůj abstrakt, vstoupila Evropa a zejména její střední a východní část do nové éry nejistoty. Po zahájení dalšího konfliktu na evropské půdě vypukla nová vlna potlačování památek instalovaných v období socialismu. Ať už to nazveme odstraňováním, deponováním, přemysťováním nebo ničením. Události na Ukrajině a následně v Lotyšsku a Polsku dokazují politizující potenciál tohoto sporného a polarizujícího dědictví. Tyto jevy spolu s nedávným odstraňováním konfederačních a koloniálních památek ve Spojených státech a západní Evropě ukazují efektivní rozměr dlouho vyvolávané a kultivované demokratizace dědictví. Měli bychom k těmto jevům přistupovat jako k aktům vandalismu nebo jako vyjádření demokratického názoru uvolněním potlačovaných emocí? Jaká by měla být v tomto novém a nejistém společensko-politickém prostředí být role orgánů památkové péče ve střední a východní Evropě, které jsou vnímány jako strážci odborných standardů i jako nástroje veřejných potřeb? K těmto problémům budu přistupovat jako historik památkové péče a historik myšlenek památkové péče v Evropě. Rád bych se zabýval dvěma tématy. Rolí odborné tradice a výzvami vnímání a zacházení s nepohodlným dědictvím v postsocialistických zemích. Vycházeje z výše zmíněného počátku nové éry s ozvěnami rétoriky studené války a jejími možnými důsledky. Domnívám se, že bychom měli otevřít novou kapitolu našich diskuzí. V tom by mohly být užitečné lekce z památkové péče a sociálních dějin. Analogicky k přístupu Arnolda Hausera k dějinám umění, lze dějiny evropské památkové péče vnímat jako specifické hnutí, jak trefně upozornil Miles Glendinning. Je možné to studovat také jako odvětví, respektive jako rostoucího příbuzného sociálních dějin. Jak známo, aktivní vztahy mezi orgány památkové péče a společností byly navázány již za francouzské revoluce. Ale až do roku 1900 byly potenciálně ohrožené masy spíše disciplinovány, nadšeny a instrumentalizovány, než aby byly přizvány ke spolupráci na ochraně památek. Ruskinova kritika slohové obnovy ve 40. letech 19. století spočívala také v jeho vrozené angažovanosti v sociální dimenzi. Jeho etická obhajoba hodnoty věku představovala v očích mas uznání zestárlého, složeného a heterogenního namísto omlazeného, asimilovaného a homogenizovaného obrazu minulosti. Jeho podobně smýšlející následovníci v Anglii v 70. letech 19. století a v Německu a Rakousku kolem roku 1900 se věnovali důležitému aspektu naší diskuze. Tolerantnímu postoji ke všem vrstvám a proměnám dříve objektivizovaných historických památek a míst. Tito myslitelé tak otevřeli diskuzi o diskriminační povaze restaurování, vnímané také jako reflexe společenských potřeb. Tyto koncepce byly dále rozvíjeny německy mluvícími zastánci šetrného přístupu, vtěleného do pojmu Denkmalpflege. Cornelius Gurlitt požadoval tolerantní přístup k amalgámové povaze památek. Hovořil o Duldsamkeit, Mischprodukte a chtěl uznání rovnocennosti hodnot, Gleichwertigkeit. Georg Dehio, snad to bude fungovat, Georg Dehio
postavil proti obnově hradu Heidelberg jako formě respektu ke známkám stárnutí a žádal zachování stop vzdáleného traumatu, patrného na povrchu památky. Památky již nebyly chápány jako experimentální tělesa, korpy vily Morice Tausinga. Jejichž forma a vzhled by měly být vystaveny seškrabávání a stylové asimilaci prostřednictvím osvobození. Staly se kulturními organismy a subjekty, v nichž se stopy přirozeného růstu a stárnutí staly podstatnou součástí revidovaného pojetí dějin. To se nyní soustředilo na dekadentní přechodná období a estetiky stmavnutí, ran, vrásek a krust. Alois Riegel v roce 1905 rozpoznal proces demokratizace vnímání, zatímco Gerard Baldwin Brown v témže roce zaznamenal mobilizaci veřejnosti obecně v německých iniciativách v oblasti památkové péče. Období před rokem 1914 se tedy vyznačovalo otevřenou výzvou široké veřejnosti, aby se aktivně podílela na ochraně systému hodnot. Význam tehdejší doby pro naši současnou situaci představuje nenaplněná tendence opustit nacionalistické upřednostňování odlehlých symbolických památek a zavést nový kolektivní a komplexní model ochrany celých památkových krajin, nebo jak se říkalo v Itálii po roce 1945, celých území. Tyto emancipační úspěchy byly vnímány jako proroctví pro 20. století a kolektivní či socialistický altruismus měl, alespoň podle Riegla, alespoň podle Riegla měl nahradit Dehiův nacionalistický státní egoismus. Měli bychom také poznamenat, že navzdory započatému procesu rozšiřování hodnot dědictví kolem roku 1900 se vnímání nepohodlného dědictví omezovalo výhradně na neoceněné umělecké formy, pocházející z některých Rieglových oblíbených dekadentních období pozdní antiky a baroka. Nikoli na monumentální výpovědi o politickém trumfu a už vůbec ne na svědectví o zahraničních vojenských taženích. Riegel v roce 1903 ve svém moderním kultu památek se také zabýval památkovými typy, přičemž svůj historický přehled zahájil záměrnými památkami, Gewaltdenkmale. Jeho teoretický zájem optimisticky pomíjel potenciální rozsah násilných a záměrných destrukcí příštích let a Hobsbawmův věk extrému. Brzy se to změnilo, takže dlouholeté téma Damnatio Memoriale otevřel Max Dvořák ve svém katechismu památkové péče z roku 1916. Pokračoval v tom Paul Klemen v roce 1919 a jako sociální fenomén to studovali Louis Roux, Dario Gamboni, Alexandre Demant, Robert Bevan a Tobias Strahl. Na tomto místě můžeme konstatovat, že angažovanost v památkové péči ve fin de siècle měla přinejmenším dva aspekty. Jednak zavedení nové estetiky složených památkových organismů jednak jako jednotlivých těl s různým historickým přínosem, jednak jako komplexních nositelů systému hodnot na úrovni městských a venkovských konglomerátů v přírodním prostředí. Na straně druhé otevřené pozvání široké veřejnosti k účasti. Jestliže Petrarka otevřel cestu Viam Aperverit florenským humanistům počátku Quattrocenta svou explicitní kritikou soudobého přehlížení starořímské civilizace, němečtí a rakouští památkáři kolem roku 1900 otevřeli bránu populusu obecně. To se projevilo i založením hnutí
na ochranu vlasti. Heimatschutzbewegung v Německu v roce 1904. Tyto formy nové citlivosti byly prosazovány nejrenomovanějšími historiky umění ve střední Evropě a měly zavést diskrétní způsob údržby, ale zároveň se nemohly vymanit z obrozeného nacionalistického narrativu. Dominantní politické koncepty v tehdejší Evropě, nacionalismus a socialismus, se po roce 1918 spojily v nových totalitních programech, které se do značné míry opíraly o první, nikoli druhý pojem. Tím bylo dosaženo, naznačeno a prosazeno splynutí hnutí za ochranu přírody s politickými požadavky, zejména po těžkém zničení celého městského prostředí v první světové válce. Rieglovo proroctví pro nadcházející století směřovalo k všeobecné emancipaci hodnot, i těch dříve nepředstavitelných a nepřijatelných. To náhle bylo opuštěno po jeho smrti v roce 1905. A tak i takoví propagátoři opatrného přístupu jako Gustavo Giovanni v Římě, který v roce 1913 přizpůsobil nové zásady památkové péče své metodě stenčování městské struktury Diratamento edilizio, museli kapitulovat před poválečnou radikalizací vykuchávání sventramento městských center fašistickým režimem. Zmíněná radikalizace byla prosazována v New Speech politických vůdců a brzy po ní následovala nejextrémnější forma odcizení někdejších endogenních hodnot, rasové zákony a trestní stíhání. Aby bylo jasno, děsivý slovník nových politických elit meziválečného období, například Mussoliniho odstraňování průměrných znetvoření drobné architektury, deturpacioni mediocri a nacionálně socialistické odstraňování znesvěcených míst neboli Entschandelung, předpokládal souhlas a účast předních odborníků. Proto v místech, kde se rodila moderní památkové péče, vedly kompromisy těžce dosažených standardů péče k politickým požadavkům na očistu ke koincidenci teorie a praxe. Takže italská a německá historická města byla zdevastována ještě před příletem spojeneckých bombardérů. Ale ani po přeměně Giovannoniho pečlivého a filologického přístupu k městským oblastem a zejména po masivním bombardování historických měst Evropy nebyly diskriminační aspekty odborného postupu opuštěny. Zatímco v osvobozené Itálii se architekti snažili o reintegraci fragmentů dalším odstraňováním kontaminovaných forem, které zakrývaly a urážely pravou krásu památky, v textech Roberta Paného, Renarda Bonelliho a Alfreda Barbacciho, architekti v západním Německu se museli vyrovnat s Jaspersovou otázkou viny a vytvářeli distancující a diferencující formy moderní architektury, srostlé s válečnými ruinami. Tyto formy odcizení vůči předválečným politickým a profesním praktikám byly ve východní Evropě doprovázeny obnovou válkou zničených zemí a sovětským stavěním nových záměrných pomníků válečného úsilí a trumfu. Toto období na východní straně železné opony tedy nebylo revoluční pouze v bolševickém programu. Znamenalo také radikální proměnu zastavěného prostředí. Tato změna spočívala v masivní instalaci pomníků osvobozujícími sovětskými vojsky, nebo v očích mnohých po letech 56, 68 a 89 okupačními sovětskými vojsky. To, co představuje klíčovou změnu ve vnímání těchto pomníků, se liší od pojetí nepřítele Reinholda Koselecka. Nepřátelství nevzniklo z vyloučení marginalizovaného jiného. Bylo spíše zaměřeno na fyzicky a semanticky vtíravé připomínky vítězného a dominantního sovětského impéria. Pokud bychom měli hovořit o performativitě současného odstraňování těchto pomníků, bylo by moudré připomenout, že celý proces měl původ ve stejně performativních rituálech jejich instalace.
Teď je to vidět. Zahrnovalo to autentickou zbožnost a subverzivní nedůvěru. Dva pocity, které jsou pro dnešní chápání buď ochranného postoje nebo pasivní aktivní účasti na odstraňování nepohodlných přítomností klíčové. Ještě jednou se odvolám na profesní normy, které považuji za etickou součást naší diskuze. S výjimkou Jana Zachatoviče, Giorgia Boskoviče a Jakuba Pavla dominovaly internacionalize památkového hnutí. V roce 1964 odborníci ze západní Evropy. Rozdělení kontinentu bylo hmatatelné i v tehdejší historiografii, v níž se evropské umělecké a architektonické dědictví omezovalo na jeho západní sféru. Nutno dodat, že západní patriarchové památkové péče se rozhodli vyhnout všudy přítomnému problému násilí, který v polovině 20. století způsobil takovou devastaci. V této sféře a spolu s realizací bezprecedentního politického experimentu sjednocení Evropy se v 70. letech 20. století prosazoval proces další demokratizace. Podporou integrované památkové péče v Evropské chartě architektonického dědictví a Amsterdamské deklaraci byla široká veřejnost představena jako rovnocenný partner. To vedlo západoněmecké odborníky Willibalda Sauerländera a Tilmana Breuera k zahájení diskuze o rozšíření Erweiterung a hranicích die Grenzen pojmu památka. Ve specifickém historickém a politickém kontextu západního Německa po roce 1945 se vědci brzy ocitli na poli diskuze o nepohodlném dědictví. Ve výzkumech Norbelta Huseho, zahájených v 80. letech a pokračujících po pádu berlínské zdi, se objevila nová oblast studia, odůvodněná důsledky demokratických revolucí v bývalém východním bloku. Jak víme, Huseho rozumné otázky týkající se odborné a kolektivní konfrontace s nepříjemnou minulostí, stělesněnou v dědictví nacistického, sovětského či modernistického období, nezabránily na počátku 90. let nejrůznějším útlumům sovětských záměrných památek. K tomuto zřeknutí došlo současně s prosazováním demokratických norem a rozpouštěním hierarchií, respektive podle Davida Loventhala v podmínkách nemožnosti definovat rozsah dědictví. Jedním z důsledků demokratické odvety vůči památkám sovětského ancien régime je absence veřejně sdílených a diskutovaných statistik konkrétních ztrát. Ve druhém dialogu svého traktátu o cílech dobra a zla položil Cicero otázku o lidských poznávacích schopnostech, kterou bych rád aplikoval na dnešní problémy práv a povinností. Ptá se, máme schopnost vybrat si, co si budeme pamatovat? Měli bychom se jako odborníci na ochranu památek a občané této složité Evropské republiky vžít do role Temistokla, který odmítl Simonidovu nabídku naučit ho umění paměti a dal přednost umění zapomínat? Výzvy naší doby se nevyrovnají Ciceronovu vztahu k minulým dobám Řecka a Říma. Je náročnější o to, že nemáme před sebou endogenní místa, která disponují takovou silou sugestce, vis admonitionis, jakou pociťoval Říman v srdci Říma. Místo toho čelíme fyzickým a vizuálním připomínkách odcizeného a dotěrného nepřítele. Bez ohledu na to, zda byl tento nepřítel poražen, zapomenut nebo byl novými událostmi znovu přiveden do našeho každodenního života, byl prostřednictvím dochovaných památek přítomen v srdci našich polis. O výzvách profesionální a kolektivní odvahy čelit temným stránkám našich dějin, pachatelů či obětí, hovořili již v roce 1967 Alexandr a Margarete Mitscherlichovi v knize Neschopnost truchlit.
Blíže k naší době bychom mohli uvažovat o rozmanitosti pasivního či aktivního zřeknutí se poválečných památek v kategoriích Paula Ricoeura. Zapomínání prostřednictvím vymazávání stop a záložního zapomínání, jakéhosi zapomínání drženého v záloze, oubli de réserve. Na cestě od Ricoeurovy hloubky, neboli definování viny, k výšce, tedy ke schopnosti odpouštět, bychom měli být schopni pochopit, že k potlačování památek patří i nerespektování popsaných norem památkového hnutí. Měli bychom se proto stát připravenými zaujmout pozici advocatus diaboli a podnítit soustředěnou, nebojácnou a společensky relevantní diskuzi, přizpůsobenou specifikům jednotlivých evropských společností a jejich poválečných dějin, tedy dějin záměrů a vnímání, nápisů a čtení, ukazujících viditelné i skryté aspekty společenské připravenosti být tolerantní. Ozvěnou nepříjemného úkolu státních konzervátorů v době Ludvíka Filipa, kteří ve 40. letech 19. století vypracovali statistik monumental pro vandaly poničené francouzské památky, můžeme začít vyhodnocováním ztrát. Výrok Wilhelma von Bodeho z roku 1917 Inter arma silent musae by nás od tohoto úkolu neměl odradit. Pak bychom měli čelit dalšímu. Redefinovat muzea sovětských památek či sochařských hřbitovů. Slovy Inny Belčevy, Sofii, Budapešti a Vilniusu. Měli bychom vést diskuzi o roli a místě tohoto dědictví v národních státech postkomunistické Evropy. Zdá se, že Evropa opět čelí jednotě protikladů mezi Sauerländerovým totálním monumentalismem a odvetnými a diskriminačními snahami o odstraňování a ničení. Co by mohli památkáři udělat, je zůstat důslední a věrní své profesní tradici. Navzdory zvuku válečných bubnů přicházejících z Kremlu. Děkuji.